Dobré ráno, šestáčci, já vás zdravím u další přírodopisné kapitoly. V minulé hodině jsme se zabývali ploštěnci, v rámci kterých jsme si probrali celkem zajímavé ploštěnky, motolice a ta semnice, které si potom společně ještě prozopakujeme. A dnešní video se bude zabývat další skupinou bezobratlých organismů, a to jsou hlístice. Když byste se podívali na stranu 55 v učebnici, tak hned na horní straně tady toho listu máte rozdělený hlístic do jednotlivých skupin. Jsou to nitkovci, háďátka, škrkavice, měchovci a vlasovci. Pojďme se tedy podívat, jací zástupci zde patří. Do nitkovců je to tenkohlavec lidský a svalovec stočený, u háďátek je to háďátko řepné a bramborové, u škrkavic se zmíním o škrkavce dětské a o roupu dětském, a u vlasovců tam budeme mít vlasovce mízního a vlasovce očního. Co se týče nějaké obecné charakteristiky, tak je to velmi početný kmen, který čítá zhruba 20 000 popsaných druhů. Jsou to organismy, které se vyskytují ve vodním prostředí, ale mohou se vyskytovat také v půdě. A mnohé hlístice patří mezi parazity rostlin, živočichů i člověka. Máme tu takové dva důležité údaje, a to sice, že můžou být jednak volně žijící. Tady tyto volně žijící druhy bývají menší a dosahují velikost zhruba 3 cm. A pak jsou to druhy parazitické, které dosahují větší délky, a tato délka bývá až kolem 30 cm. Charakteristická stavba těla je u všech zástupců velmi podobná. Tělo těch hlístic je podlouhlé, válcovité, je bez článkování, odtud také pochází název nematoda, neboli řecky nema vlákno. Na povrchu těla mají kutikulu, což je taková ochranná vrstva, která je schopná se během života několikrát svlékat. A na povrchu té kutikuly se potom mohou vyskytovat různé útvary, jako jsou trny, žebra, rýhování. Tady tyto útvary jsou druhově odlišné a slouží tak jako rozlišovací znak. Pod kutikulou se nachází pokožka a další vrstvou potom je podkožní svalový vak. Tento podkožní svalový vak je tvořen podélnou svalovinou a okružní svalovina vyvinuta není. Tím jsou hlístice samozřejmě omezeny v pohybu a omezují ten pohyb pouze na mrskavé pohyby, popřípadě se jedná o vlnění. Jsou závislé na vlhkém prostředí a v suchém prostředí se potom pohybují velmi špatně. Pojďme se podívat na jednotlivé tělní soustavy, tak jak jsme zvyklí. První soustavou je trávicí soustava, je trubicovitá, začíná ústním otvorem a končí žitním otvorem. A v ústním otvoru se potom vyskytují různé útvary pro příjem potravy. Vylučovací soustava je tvořena jednobuněčnými vylučovacími trubicemi, které se vyskytují po bocích těla, a pevné odpadní látky se potom ukládají ve specializovaných buňkách. Nervová soustava, tak tady je to už trošku složitější, než to bylo u těch ploštěnek. Máme jeden centrální nervový prstenec a z některého potom vychází další postranní nervové provazce. Hlístice se rozmnožují pohlavně. Jedná se tedy o konochoristy, kdy máme jak samici, tak samce. Je zde výrazný pohlavní dimorfismus, to znamená, že samec a samička se od sebe liší právě třeba velikostí. Samice kladou oplozená vajíčka, ze kterých se líhnou larvy, které jsou podobné dospělcům. Dýchací a cévní soustava u hlístic nejsou vyvinuty,
Vnitřní prostor těla vyplňuje tekutina, přes kterou jsou látky dopravovány k jednotlivým orgánům. Když bychom se podívali na jednotlivé řády, tak prvním tím řádem jsou nitkovci a patří zde například ten kohlavec lidský, který je parazitem tlustého střeva primátu a člověka, anebo to je také svalovec stočený, což je parazit, který napadá svalovou soustavu. Po pozření nedostatečně tepelně upraveného masa se zapouzdřenými larvami se v trávicím ústroji larvy uvolňují a dospívají. Samice jsou schopny potom produkovat další larvy, které jsou krví roznášeny do svalu, kde se zapouzdří a čekají na další pozření. Napadení tady tímto svalovcem bývá nebezpečné, protože může dojít k oslabení dýchacích svalů. Ta léčba je velice složitá, protože ty zapouzdřené larvy ze svalu je velmi těžké odstranit a nejčastěji svalovec napadá například divoká prasata, lišky a z domácích zvířat to potom můžou být psi a kočky a tento parazit se může vyskytovat i u člověka. Dalším řádem jsou škrkavky, což jsou endoparazité neboli vnitřní parazité v trávicím traktu obratlovců a patří zde typická škrkavka dětská, což je endoparazit člověka, který se usazuje v tenkém střevě. Samičky dorůstají délky až 40 cm. Můžete vidět i na tom obrázku, že samička je opravdu delší než sameček. Vajíčka té samičky se při vyprazňování dostávají z těla ven. Při případném hnojení lidskými výkaly se dostávají do půdy, kde jsou schopny přežít mnoho let. K nákaze potom dochází z nedostatečně umyté zeleniny či rukou. To znamená, že než budete konzumovat jakoukoliv zeleninu nebo budete konzumovat něco pomocí rukou, tak je dobré dbát na hygienu. Po pozření vajíček se líhne larva, která se provrtává přes stěnu střeva do krevního oběhu a pomocí něho je přemístěna do plic. Při kašlání a polknutí hlenu se dostává do hltanu, odkud je odnesena do střeva, kde se potom z ní stává dospělec. Samozřejmě tady tyto cykly po vás chtít nebudu, spíše je to jenom pro zajímavost. Dalším zástupcem škrkavek je roub dětský. Jedná se o parazita tlustého střeva a konečníku člověka, nejčastěji to bývají malé děti. Velikost je od 3 do 12 mm. A je taková zajímavost, že v noci samička vylézá z rytního otvoru, kolem kterého naklade až několik tisíc vajíček, což u malých dětí často vlastně způsobí samonákazu, protože to svědění je samozřejmě nepříjemné, tak děti se škrábou, ty vajíčka roupu se můžou vlastně zachytit na prstech nebo za nehty. Oni si pak ty prsty z vajíčky strčí do pusy, z vajíček se v trávicím traktu vylíhnou larvy, které se dostanou do střev a dospívají. Takže opravdu tady ten roup je nepříjemný, roupy jsou třeba i u psů, proto musí pravidelně u štěňátek docházet k odčervování, aby tady tyto roupy neměly. Potom je to řád háďátek a zde patří například háďátko řepné a bramborové. Háďátka se vyskytují v půdě a často bývají škodlivé pro zemědělské plodiny nebo další rostliny. Já jsem vám tu uvedla háďátko řepné, které napadá řepu cukrovku. Tím, že je ta řepa napadená, tak je vlastně méně cukernatá a celkově díky tomu háďátku jsou nižší výnosy. Potom máme vlasovce. Tady tito vlasovci mají vlasovitý tvar těla, způsobují závažné onemocnění a vyskytují se převážně v tropických oblastech. Patří zde například vlasovec mízní, kdy je to vlastně parazit, na kterého reagují a onemocní díky němu miliony obyvatel tropických zemí.
Přenášečem a mezihostitelem je komár. Tedy tento vlasovec parazituje v mízních uzlinách, kde blokuje vlastně průtok lymfy neboli mízy a způsobuje otoky daného těla. Vidíte na obrázku, že pán, máte to konec konců i v učebnici na straně 56, má veliký otok končetiny, takže takovéhoto vlasovce se potom těžko zbavuje. Pokud bychom to měli shrnout, tak mezi hlístice patří také měchovci, kteří parazitují na zvířatech. Měchovec lidský napadá člověka, kterému může přivodit chudokrevnost. Hlístice jsou velmi početný kmen, říkali jsme si kolem 20 000 druhů. Mohou se vyskytovat v půdě, ve vodě, ale jejich život může být také parazitický. Jejich tělo je nečlánkované, válcovité, protáhlé. Mezi takové nejdůležitější parazity patří třeba roub dětský, škrkavka dětská, tenkohlavec lidský a tak dále. Děkuji vám za pozornost, mějte se pěkně a nashledanou.